Vyvození číselného oboru, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání, to je jednoduché, počítejte. Tak úloha A, počítejte po jedné od 90 do 105, od 190 do 205, od 290 do 305. Tak, když by někdo neměl tu správnou představu, tak si může pomoci tady číselnou osou a může si ukazovat a počítat, no a my to zkusíme ale přímo. Takže nejdříve od 90, začnu si tady hodně vlevo, aby se mi to tady vešlo po jedné. Takže mi napovídejte. Připočítávám jednu. 91 a zase jedna. 92 plus jedna. 93, dál. 94,

104, 105 a jsme u cíle, tam jsme měli dojet. Tak zkusíme ještě tu druhou řadu, to je 190 a máme je do 205. Takže 190, 191, je ono to je jako tady nahoře, akorát o tu stovku víc. 192, 193, 194. 195, 196, 197, 198, 199 a teďka pozor, 200 a přejdeme přes stovku, 201, 202, 203, 204, 205 205, pardon, takhle. 205. Já už jsem přemýšlel nad tou další, že to asi psát nebudeme. 290 až 305, to je vlastně to samé. Tak, podíváme se na úlohu B. Počítejte po desítkách od 200 do 300, takže 200, ale přidáváme 10. 210, 220.

430 napovídat 400? A? 40 400 60 ať nám to jde rychleji 460 ale za stolik na mě nespěchejte 470 480 490 a teďka pozor, která 500. No a sami už zkusíte tohle, to bude podobné. Po stovkách v úloze C. Od 0 do 500, tak 0 a pozor po stovkách. 100, 200, 300, 400, 500 a zpět. To znamená, že od 500 zase zpátky. 400, co je předtím? 300, 200, 100. No a tak, tady jsme si trošku započítali, no a určitě vám třeba paní učitelka nebo pan učitel vyberou jiné, jiná počítání od něčeho do něčeho, buď po jednotkách, po desítkách nebo po stovkách.